you in though. Did you call me 'cause you had to? 'Cause you know I throw your suitcase out the window. Some brighter days, 'cause I'm falling in the snow, it's getting me deep. You make some kind of fire within me. Dobré ráno, vítám vás u novýho vlogu. Já jsem se dneska probudila s úplně úžasnou náladou, protože jsem se po strašně dlouhý době hrozně dobře vyspala. Takže jsem vzhůru asi od 6 a prostě přijde mi, že dneska bude super den, což je teda docela vtipný, co prostě spánek s člověkem udělá. A až teďka, když jsem se dobře vyspala, tak jsem si uvědomila, jak strašně špatně jsem spala poslední týdny. Tak no, uvidíme, jestli to dneska v noci bude stejný, nebo jestli se to vrátí do starých kolejí, ale dneska teda paráda. No a zatím jsem jenom seděla u počítače, teďka jsem se oblíkla, trošku jsem se namalovala a vyrážíme s Vildou na kontrolu, na ultrazvuk, tak to se taky těším po pár týdnech, že něco uvidíme. No a jinak dnešní outfit, mám na sobě tady ty šatičky, ty jsem si kupovala loni na ASOSu, takže s největší pravděpodobností už nebudou, ale mrknu se, měla jsem dneska trošku náladu na něco barevného. Tady to sako, to mám z Manga už asi 4 roky, možná díl. Kabelku takhle, vezmu si ještě mokasíny černý a vyrazíme. Tak už jedem od doktora, všechno úplně v pořádku, malá roste úplně jak podle učebnice, vždycky ty ultrazvuky jsou úplně ukázkový, tak mám radost. A už leží hlavičkou dolů, což jsem si myslela. Ale jsem ráda, že se mi to potvrdilo. No a teďka jedeme na takový brunch. Snídaně, ale už je docela pozdě. A měli jsme smutíčko, tak spíš takový brunch do Smetanaku. A strašně se těšíme, řekli jsme si, že začneme pondělí takhle hezky. A že si dáme avo toast cestou domů. Už máme úterý. Já jsem včera teda zbytek už nenatáčela, protože jsem jenom seděla u počítače, stříhala jsem video, takže nebylo úplně nic zajímavého, co bych vám dala do vlogu. Každopádně teďka je teda úterý ráno. Já akorát čekám na Anet. Máme dneska v plánu natočit podcast. Pak jedeme do Celine, do pařížský, na představení nových parfémů, tak na to se hrozně těším. A musíme nafotit jednu kampaň. Já jsem ji teda teďka ještě byla koupit kytičku, protože měla svátek včera. Nebo bylo to včera? Předevčírem? Teď už se mi stá. Každopádně vzala jsem jí takhle tulipánky, protože to je její oblíbená kytička. A tak doufám, že bude mít teda dost. No a myslím, že by tady měla asi za 10 minut bejt. Každopádně jsem si řekla, že teďka ještě využiju času a že bych vám představila jednu věc, ze který jsem teda úplně nadšená a myslím si, že spousta z vás z toho budete nadšený taky. Je to teda novinka od Daniel Wellington a konkrétně je to jejich nová barva hodinek a je to taková nádherná žlutá zlatá. Já vlastně s Daniel Wellington spolupracuji už 3. rokem, myslím, a upřímně jsem vždycky trošku doufala, že s něčím takovým přijdou, protože doteď vlastně měly ty hodinky ve stříbrný a rose gold barvě. A i když jsem teda všechny ty rose gold hodinky normálně kombinovala se svýma
zlatýma šperkama, jako s tím klasickým žlutým zlatem. A nevypadalo to vůbec špatně, prostě ta jejich rose gold barva je taková strašně decentní, že to není takový to vyloženě růžový zlato, takže i když to kombinujete s klasickým zlatem, tak to prostě vypadá hezky, ale přece jenom to žlutý zlato mi bude ladit ještě o něco víc a já prostě žlutý zlato miluju a byla jsem naprosto nadšená, když mi ty hodinky dorazily a když jsem viděla tu barvu, protože spousta různých šperků může mít to zlato takový jako až moc žlutý nebo až moc oranžový nebo tak a tohle to je prostě úplně perfektní zlatá barva a mám z toho prostě obrovskou radost. Já jsem si teda vybrala tenhle ten model, který je můj úplně nejoblíbenější a vždycky se mě ptáte, jakou nosím velikost, tak mám všechny, nebo většinu těch hodinek, které mám, tak jsou petit 32 a vlastně mám k tomu tady ještě náramek, taky takhle v té zlaté barvě a prstýnek, takže takový krásný set. Já pro vás klasicky mám i slevový kód, který vám dá na stránkách 15% slevu. Je to jenom Marketa velkýma písmenama bez čárky, někam vám to sem ještě pro jistotu napíšu a budete to mít i v popisku a v popisku najdete teda i odkaz na ty hodinky. Takže samozřejmě mrkněte a prostě je to úplná pecka. A já si to tady teďka pomalu uklidím a jdu čekat na Anetku. Natočenej a vyrážíme do Sedlín. Akorát dorazila domů, Anetka před chviličkou odjela a ještě jsme teda teďka byli fotit, ale to jsem vám nějak nestihla natočit. Každopádně odpoledne v Selín bylo teda úplně úžasný, strašně moc jsme si to užili, takže moc krát děkujeme za pozvání. A no, teďka už asi pomalu půjdu vařit nějakou večeři, protože mám hrozný hlad a je 5 hodin, tak než se to udělá, tak to bude tak akorát. Stejně teďka jíme trošku dřív. No a udělám asi lososa dneska. My jsme ráno zase dělali tady ten ledový čaj a tohle to je nějaký s rakitníkem a mátou nebo něco takového. A je to teda neskutečně dobrý. Dali jsme do toho trošku medu a citrónu. A je to úplná paráda. Teďka to děláme hrozně často, že prostě uděláme takhle ten čaj s ledem a máme to potom v lednici celý den. A je to takový hezký osvěžení. Tak véče je hotová, udělala jsem teda lososa v troubě, jenom jsem na to hodila nějaký koření na ryby. Tady máme basmati rýži, do té jsem dala kari koření a petrželku. A ještě k tomu máme takhle pečenou brokolici a tady jsem si udělala takový pidi salátek jenom z šery rajčátek. Olivy jsem do toho dala, ty olivy byly právě s mandlema. No a jenom jsem to pokapala avokádovým olejem a nějaký italský bylinky na to. Jam. Je asi 8 večer, já už jsem se teda vykoupala a lehla jsem si do postele, protože mě těsně bolí záda a třísla a všechno prostě. Dala jsem si tady melouna a jdu si číst. Čtu teďka tady tu knížku, je o 6 nedělí v podstatě, hlavně zaměřená teda na výživu. Je to moc zajímavý, takže jdu pokračovat a
Mezitím jíst melouna a pak asi půjdu brzo spát. A za chvilku skočí do postele Sofina. Nezdar. Malá je poslední dobou teda velmi akční. Už to jsou pěkný šlupky, občas to fakt bolí. Přijde mi, že po dnešní noci mám úplně namožený žebra. Ale je to roztomilý. Hele, kam si jdeš lehnout? Dobré ráno. Já jsem vám jenom chtěla ukázat Sovči nový oblíbený místečko. Ona je tady s náma strašně ráda v pracovně, ale většinou to dopadalo tak, že buď prostě ležela tady někde a nemohla jsem se dostat k notebooku, nebo tady prostě tak nějak chodila a vypadala dost nešťastně, tak jsem si řekla, že jí sem dám takhle ten polštářek. A má to tady už asi třetí den a leží tady neustále a vypadá hrozně spokojeně. Teďka se teda obrátila hlavou. Ona mě jde natáčit. Čau. Takhle se ti tady líbí? No a prostě je spokojená, že má něco příjemného, na čem může ležet a pořád může být blízko mě. Tak já akorát vyrážím na jógu a strašně se těším, protože jsem po dnešní noci úplně taková rozlámaná, tak doufám, že se tam hezky protáhnu a rozhejbu to tělo. Tak já už jsem po józe a sešla jsem se s Luckou a půjdem na oběd. A my teďka teda obě vlogujeme, ale já jsem ráno přemýšlela o tom, že se jako vídáme docela často a většinou z toho nedáme ani stojíčko. Jo, že prostě u těch vlogerek každý čeká, že se někam sednou a všechno fotí, všechno natáčej a my jsme takový... Pak to je nezdokumentovaný. No. Tak tentokrát ti tady teda mám. Tak jo, tak já vás zdravím do vlogu. No a jdeme do Sandokana se nejít. Hej, a mě ta rouška má leze do očí. Já jsem dojela za Vildou na Smíchov. Dobrý den. A chtěli jsme tady teda vyřídit několik věcí a nic z toho se nepovedlo, protože všude, kam jsme potřebovali, tak buď měli zavřeno, nebo to bylo zrušený, nebo něco. To je jedno, prostě neúspěšný výlet na Smíchov. Každopádně teďka se Vildovi splní jeho sen. Dlouholet. On na Instagramu našel. Na Twitteru? Na Twitteru. Na Twitteru to někdo dával. Že tady otevřeli nějakou restauraci, kde prodávají knedlíky. Jak slaný, tak sladký. A Vilda hned, že tam musíme zajít. No a dnes je ten den. A protože jsou progresivní, tak mají ty knedlíky. Gluten free, vegetarian, vegan, takže prostě... No a mají strašně a mají moc, milion. Strašně moc různých nabídek. Takže si můžu dát i já bezlepkový knedlík. Já to teda budu mít jako sváču, Vilda jako oběd. Tak si jich dáš víc? Dáš si slaný nebo sladký? Nevím, jak jsem si za nabídku. Jak to, že nevíš? Já už to mám úplně projetý, já už mám vybráno. Mm-hmm. No nic, prostě jdeme otestovat novou restauraci. No v záplavě všech těch kebabů a tady těch, rozumíš, tady těch jako tak konečně něco, co má nápad. Knedlín. Jo, je to dobrý. Knedlín se to jmenuje? Nebo knedlíkárna? Knedlín? Knedlín, prostě. No, ale co jsem koukala na Instagram, tak to mají strašně málo fotek, asi 5 fotek, takže museli teďka někdy otevřít, ne? Teď části, jo? Tak podáme recenzi, ochutnáme a podáme recenzi. Ale ještě teda jediná úspěšná věc, co jsme tady vyřídili, bylo, že jsem si koupila košile do porodnice. No, zatím teda jenom jednu. Tak ještě někde seženu nějakou další, ale... Jo, a já si chtěl koupit tu voňavku. Taky nevyšlo. To jsi mi vůbec neříkal. To jsem úplně zapomněl. No. To nemám. No nic, tak si jedem pro knedlíky. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your... Tak už je máme. První dojem teda krásný, je to tam hrozně hezký. Tak uvidíme, až to doma ochutnáme. Tak jdem na to. Čekajte, tenhle tvoje? Jo. Ježiš, to hrozně voní, tak nějaký sušenky. Mají to krásný dělení. Počkej, já se opřendám na talíř. To vypadá vevnitř. Normální knedlík. Tak taste test.
to dobrý. Talibový. To se těším. Já mám teda kokosovej s lesním ovocem. Ani to nějak nekomentuje. Rychle. Jo, to je dobrý. To je tak strašně dobrý. Sofínko. Knedlíku. Kde to sedíš? Jako to je neskutečně dobrý. Na. Máš tři? Dáš mi ochutnat? Ne, máš tři. No to se teďko tohle, to bude úplně důležitá. No, tak kokosový knedlík teda velká pecka. Kurňa, jsem si měla jít víc. Dobrý, se ti povedlo. Tohle je karamelovej. To bude úplně důležitá. Asi bude brzo nový trend tohle. Knedlíky. No, tak zítra znova? Neskutečný. Ne. Ty tři sladký jsou teda dost, ale... Libový, fajn. Kam jsi to lehla? Je to pohodlný? Tak dobré ráno, dneska už máme sobotu. Venku je teda úplně příšerný počas, nebo příšerný. Prší, je zataženo a je to takový smutný, tmavý. Já jsem teďka teda zesvětlovala kameru, aby tady nebyla úplná tma, ale je tady hrozná tma v celém bytě. Každopádně my jsme dneska ráno plánovali, že půjdeme na farmářský trhy na náplavku, poprvé vlastně letos, ale prší, tak jedeme teďka na snídaní a uvidíme, jestli se to trošku zlepší. A jako půjdeme tam stejně i s deštníkem? Asi jo, ne. Nejsme z cukru. Ale že počkáme, jestli ten déšť trošku neustane, že teďka prší docela dost, tak co jsem koukala na radar, tak možná kolem 10. že by to mohlo být lepší, tak to někde přečkáme. A pak jsme si říkali, že bychom mohli se ještě zajít mrknout na nějaký dětský oblečky a tak, protože toho pořád máme docela málo, tak že když tak obejdem pár obchodů, co jste mi třeba i doporučovali a tak. Takže uvidíme. Každopádně tohle je můj dnešní outfit. Zase jsem se musela narvat do džínů. A teda obdivuju všechny z vás, co jste byli těhotní přes zimu, přes podzim a museli jste nosit takhle ty kalhoty, protože to je prostě hrozně těžký podle mě. Že jako když si na sebe vezmu ty šaty a jdu, tak je to úplná paráda, ale představa, že se ještě soukám jako do svetru a do bundy a tak, tak doufám, že už bude jenom teplo. No, každopádně džíně mám teda z Top Shopu, ty si myslím, že ještě budou online, tak vám na ně když tak dám odkaz do popisku a mám pocit, že tam jsou i nematernity, tohle to jsou takhle s tím pásem, ale že tam mají i normální. Tak se mrknu, tričko mám z Top Shopu, to je taky takhle to volnější, přesto mám ještě takhle svetřík, ten mám starý ze Zary. Vzala jsem si vlněný sako, tak doufám, že mi v něm nebude úplně vedro, ale snad ne. Že budeme sedět někde venku. To je teda z End Other Stories. A to jsem si kupovala někdy loni na podzim, tak už asi nebude, ale když tak se mrknu. A baťužek mám Louis Vuitton, ten mám teda novej, ale kupovala jsem si ho starý, použitý. A napadlo mě, kdyby vás to zajímalo, že bych mohla natočit video takhle ohledně mojí zkušenosti s nákupem nějakého pre-loved vintage kousku, protože si myslím, že to je super způsob, jak jednak si dostat k nějakým kabelkám, který už se třeba vůbec nevyrábějí, ale zároveň je to podle mě fajn způsob, jak na tom třeba něco ušetřit. Teď mám teda takhle čerstvou zkušenost, tak kdyby vás to zajímalo, tak mi určitě dejte vědět a natočila bych vám o tom video. Tak my teda vyrážíme. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why?
to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. Tak my jsme akorát dorazili domů, už je teda asi 1 hodina, takže půjdu pomalu dělat oběd. Každopádně jsme byli docela úspěšní a obešli jsme toho hrozně moc a měli jsme teda hrozný štěstí, že přestalo pršet v tu chvíli, co jsme dorazili na ty trhy. Takže super, já jsem si teda koupila pivoňky. Jestli sledujete moje vlogy nebo obecně prostě, tak víte, že to je moje úplně nejlepší, nejoblíbenější kytička. Takže musím využít pivoňkový sezóny. Tak ty musím dát do vázy za chviličku. Pak jsme si koupili asi na odpoledne ke kafíčku nebo k čaji koláče. A byli jsme teda ještě v Lindexu, tam jsme koupili nějaké oblečky a teďka jsme ještě koupili nějakou kosmetiku a tak. Já vám to jenom takhle zběžně ukážu. Máme tady takhle teda ještě nějaký pyžámka. Je to má na zadečku, tohle to je hrozně roztomilý. A ty jsou super, že jsou s tím se zipem. Tady nějaký ponoštičky, bodíčko. Tohle. Tepláčky. Tohle je taky asi pyžámko. A svetřík jsme vzali, takový roztomilej. No, kosmetika. Taková klasika, úplně něco si zajímavého. Tak já to tady půjdu pomalu uklidit a jdu se vrhnout na ten oběd. A pak budem asi uklízet zbytek dne, protože je tady hrozný bordel. Máme všude uklizeno, to je úplně nejlepší pocit na světě. Venku je jako z konve a Vilda tady teďka dělá ledový čaj a půjdeme si sníst ty dobroty. Co to máme za ty koláče? Já jsem si vzala nějaký jablečnej, tady ten. A Vilda má nějaký perník, ne? To byl. Bude to s tím hrozně dobrý. Tak já už se tady s váma teda pro dnešek rozloučím, abych tenhle ten vlog mohla dostříhat, aby vám ho zítra mohla zveřejnit. Já jsem ho teda začala stříhat už asi předevčírem, takže si myslím, že to budu mít docela rychle hotový teďka večer. Každopádně doufám, že se vám... Au! Někdo je akční. Každopádně doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Určitě mi dejte vědět do komentářů a nezapomeňte odebírat můj kanál, jestli ještě neodebíráte, aby vám neuniklo žádný nový video. A sledujte mě na Instagramu a na mém blogu a to je ode mě teda asi úplně všecko. Budu se na vás moc těšit zase příště. Takže se mějte krásně a pa. You come back and say I'm sorry, boo.
you in.